OK, takže nazdar lidi, já vás vítám u dalšího dílu z Tekitu. Tady je se mnou Toxy a Čau. Michal. A měl by si změnit přezdívku na Michala. Podle mě. Nebo na Toxio spíš, ne? No, to nevím. Uvidíme. Tak, a my tady pro vás máme teďka hodně velký překvapku a budete čumět. To nebudete, ale... Co si to myslí? Necháme ho v tom. No, no. Uvidíte sami, jak No, vás překvapí. podle mě už to bylo vidět teďka. Hlavně hoska musí udělat tatatadadada. Tram ta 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 ta. Jsme trošku upgradeovali Těžko. naše sídlo, aby to nepadlo jak jeskyně. Jo, těžko, ty, to se hodně těžko dělá, když ti škrábe v krku. Ale. Jo no. Tak musíš. Ta-ta-ta-ta. Jasně. Místo, potichu. Já bych Tak. šel sem. No, asi bys mohl provést lidi, ne? To provedu potom. Dobrá, no. Nevím, co, Musíš. nevím, po čem je chceš provádět, ale... No, Dobře. ukázat je naše sídlo. Jo, tak tady je horní patro. Takhle to vypadá, je to takový... Jsme přidělali, ještě jsme nevymysleli účel, ale to je jedno. Ano. Já účel mám. Mohli jsme tam udělat třeba sklad, ne? Tady už máme všude podlahu, když tak. Jo no, To a tady je... taky elegantní skutky. Jo, tady máme... Iron a nemáme energii. No, to pak myslím. Potom tady je takhle udělaný tohleto a tamhleto. To jsi to vysvětlil? Jo. A tady dole se nic nezměnilo. No. A to by bylo za všechno. A co budeme dneska dělat? Co budeme dělat? Jo. No, já nevím, co mám dělat ani. Já budu dělat ten induction smelter. Já si přidělám zbytek přístrojů a teď nějak si tam udělám trošku. Jak Tady se dá. induction smelter, na ten bude potřeba machine frame, redstone reception coil, copper ingot, bucket a invar ingoty. Invar ingoty ještě nemám, ale už jsem si tady připravil... Tady jsem si připravil dust, nebo blend, tady se to jmenuje blend. A vezmu si tady trochu kopru. Protože koprovka je dobrá. Jo no. Teďka tady koukám na něco. To mi dokonce zchutnala i ve školní jídelně. Tak to je to říct teda. To je garance kvality, když něco chutná ve školní jídelně, tak to chutná dobře i ve skutečnosti. Já teďka, já nevím, to bude asi debilní otázka, ale ta Indigo die, to je normální barva, která jde použít, nebo to je special? Je special a dá se ji použít. Dobrá, co je z ní za barvu teda? Asi indigo, co? No. Nečekaně. A No nahoru musím dát bucket, takže potřebuju 3 irony. No, aspoň že vím, co tady dělat. No. teď jo. A zapomněl jsem se vypálit ten blend. Tady máme nějaký další stony, nevím, kdo je tam pek. Ale dobře. Vyházím zbytečnosti. Tady bone meal vyhodím. Jsem si dal medium stone. A mám zaplněný hotbar. A tady máme zase další pulverized ferrous metal, ten musíme vyndat. Protože z toho si radši udělám invar, než abych to vypálil. Tak toto už bude stačit, takže jdu craftit. Nefunguje, Indigo die nefunguje. Nefunguje. Normální okraftění. Tak já jsem se zhrál jinou Dobře. pičku. No, aspoň, že jsem si něco přiučil. Tak a tady máme induction smelter a ten tomu úplně vypneme konfiguraci, protože nechceme, aby ty věci někam chodily. I když... Mohlo by to všechno jít do té části, co je tady, že jo? Super, červený Takhle. kytky. To potřebuji. Tak. A teďka si vezmu uhlí. A kolik vlastně už máme odběratelů? 42 v tuhle dobu. No Nevím, jak to tak. bude, až to vydám.
To je slušný, celkem. Jo. Hodně děkuju za to, že vůbec někdo to odebírá teda. To ano, já taky teda. Protože se děkuju. tomu docela divím. Jak to můžete vydržet? Nemožný. No jako, když to řeknu takhle, tak jsme rádi za každýho odběratele. No. To asi ano. Velmi nás to těší a jak už říká jeden známý let's player, žene nás to kupředu. Ano. Asi bych tady neměl vytahovat zapalovač. To by Cože? nemuselo, že by to nemuselo dopadnout dobře, kdyby vytáhnul zapalovač tady. Jak to? Protože by to nedopadlo dobře. Jsi velmi stručný. No, no. Silver ore. Teďka vydávat nebudu, protože bych to zase celý musel potom sám manuálně nazvat zpátky. A radši s ním ne s ním bramboru, kvůli půlce, hele, to co dělat nebudu. A my si chystáme cihly na rozšíření monumentu. A hlavní věc, co musíme udělat. Tady už mám cihly. Na co budu chystat cihly, když mám cihly? No, to je jedno. A jdeme to rozšířit o dalších pár. Jenom malinko. A teďka už začneme nahoru. A už se to začíná zvětšovat. A každý díl tam přidám 4 bloky. Aspoň. Nestřílej po mně, kostlivče. Ani se neumíš trefit. Tak... Já už myslím, že mluvíš na mě. Proč bych mluvil na tebe? Ty říkal, nestřílej po mně. Ty máš luk? Ne, já mám jiný věci. Jasný. Tak, a co mám dělat? Já si udělám ty přístroje nějaký. No to by se mohl. Se a my se budeme podívat. Kouknout taky k Michalovi, protože já jsem to tam moc nevysvětloval, ty přístroje, myslím. Myslím, že vůbec. Podňa. Tak vám to vysvětlí Michal. Protože to je jeden z modů, co umí, tak to vysvětlí. Tak. Vysvětlím to stylem. Tady jsou dva macenátory, který vlastně fungují jako pulverizéry, dělají jakoby z ourů prášek. Ano, akorát, že mají tu nevýhodu, pokud to můžu říct. Můžeš, říkej. Že vlastně u pulverizéru máte nějakou vedlejší šanci, že dostanete jiný prášek. A tady u toho dostanete prostě vždycky jenom dva prášky. Tady není žádná vedlejší ten produkt. Takže... Doporučuji pro začátek ten pulverizer, akorát že ty rotary macenátory potom, když můžete udělat, tak jsou o hodně rychlejší, takže po čase se určitě hodí víc, tady to. Tak, tady mám normální elektrický PC, co lepší, že nemusíte tam plýtvat palivo, ale to prostě běží na energii, kterou můžete vlastně, tady když mám teďka tu lávu, tak z té lávy čerpat, kterou vlastně normálně ani nevyužijete, minimálně. No a tady to je extraktor, ten se hodí zrovna na vyrábění gumy, protože když do toho hodíte třeba ten sticky resin, tak kdybyste ho normálně spálili, dostanete jednu gumu a tady v tom vlastně dostanete za jeden sticky resin, dostanete 3 gumy. A funguje to ještě, cože? To je geotermal generátor, do kterého se dávají, já to třeba používám lavacelama, ale myslím, že to jde i kýblíkama, ale je to zdlouhavý. Ne. No, říkám no. Ty lava celé si dělají na mé stinu, lehce, prostě dáte 4 tiny vedle sebe, nebo ne vedle sebe. Jeden nahoru, jeden dolů, jeden doprava, jeden doleva. A udělávám to myslím, že 16
normálních celů a tu stupu funguje potom jako kyblíky, jako dál, že se dá stakovat. Co děláš? Myslím, že jsem ti tady to zamořil písní. Tak to zkus to, zkus když to. Tak to uděláte takhle. Zkus to vyklikat zpátky. Akorát, že stejnem. Jsem ukázal, jak se dělají celý. Ale tady to už nevyklikám zpátky. Aha. No nic, no. Tak ti tady udělám takovou. No tak, ono to vypadá hezky. Tak nech jeden. Tady mi vám se to líbí. No tady plíseň. No, tak tady to asi ty workbench už vysvětlovat nemusím, to už jsme říkali v jednom díle, ne, tady ten workbench. A tady to je co? Tady to, prostřed. Vidíš, to je batbox. To je vlastně battery box, do kterého se vlastně, ve kterém se ukládá energie. Když se tam do toho podíváš, hoska, tak tam uvidíte, že tam je, mám 40 tisíc ze 40 tisíc EU, což je jakoby jednotka energie tady. Ano. A to A vlastně, to jsou do asi to, kabely, že? No to jsou kabely, ty já mám udělaný s podlahou a ze spoda vedou do toho batboxu. Potom později si můžeme udělat ještě MCE, to už je něco jako lepší batbox, akorát že jakoby, myslím, že nevím, kolik tam je energie se tam ukládá, teď nevím, vlastně nepomínu. Myslím, že 100 tisíc, nebo tak nějak, ne, 10 víc, tisíc, ne, víc. ne, to je málo. 100 nebo milion asi. Ne, miliony až, to ne, tam ne. Je víc, tam je asi 10 milionů. No 600 tisíc, 600. Jo? 600 tisíc bych řekl, jo, aspoň. Vlastně, jo, 600 tisíc vlastně, já jo. si můžu kouknout. Mrkni se. Myslím, že to tam je napsaný, není. Škoda. No. A co myslím, bude... že 600 tisíc, uvidíme to potom, že? No jasný. V čem budu pokračovat? Možná to MFE, to si až v tomhle díle ještě asi dělat nebudu, to ještě ne. Já si tady představím, přístroj udělám si kompresor a možná i... Když nebudu mít nic jiného, tak si udělám ještě ten recykler. Ano. Ten dobrý do Kompresor toho... stlačuje věci a recykler... Se dělá z kompresoru, no. No a vlastně ten funguje tak, že tam můžete Udí... házet úplně cokoliv, třeba i dirt. A máte úplně všechno. Úplně furt stejnou šanci, že dostanete scrap. A to z toho no, scrapu to. Buď... No, řekni to ty, třeba. No, prostě hodíte tam, můžete tam hodit absolutně všechno, klidně skoro zničený dřevěný krumpáč, jakýkoliv krumpáč, prostě cokoliv. Prostě, ať tam dáte prostě úplně všechno, tam prostě, tam není žádná výjimka, prostě úplně všechno tam můžete dát a dělá vlastně náhodně to vyrábí ty skrepy. Jako není to tak, že tam třeba dáte jeden dirt a udělávám to jeden skrep, ale prostě tam hodíte třeba 64 dirtu a udělávám to třeba tak 19 skrepů, prostě třeba, já pásnu, nevím kolik, to je náhodně. No a prostě ten scrap se potom hodí, můžete si udělat, což je jednodušší, scrap box, ten se craftí z 9 z těch scrapů, jako když děláte blok třeba z ironu, když budete dělat blok, prostě dáte do craftingu, to vyplníte ironem, tak tady to vyplníte s tím scrapem, uděláte si scrap box, to není blok žádnej, ale ten máte jakou krabičku v ruce, když ní kliknete pravým, tak vám vypadne vlastně náhodná věc. A je to dobrý, že vlastně takhle se vám může stát, že třeba z toho scrapboxu vám třeba může vypadnout ten parádia? Padá. A je tam jo? Asi 2% šance nebo 1%. Ale hlavní důvod, proč se dělají tady ty scrapy, tak je výrobě UU metru, který pak můžete použít úplně na všechno. Můžete si z něj vyrobit vlastně všechno a normálně se dělá mas fabrikátoru, který... Znáš mas fabrikátor? Znám, ale ještě jsem se nějak k němu nedostal nikdy. Jo. Tak to vysvětlím já, ale to si ukážeme až potom, že jo. Ať taky nevysvětlíme celý Industrial Craft v jednom díle. Jo no, takže když to zkrátím, tak tady si potom ještě budu dělat teda ten kompresor a možná ten recyklát, teda když mě nenapadne nic jiného. Jo. A v čem budeme potřebovat pokračovat my? My budeme pokračovat v energy celech a potom ještě v energy conduitech, protože tady ty nahoře už mě hodně štvou. Takže jdeme dolů. Jasný. Proč jdeme dolů? Jdeme nahoru. Ne. Vidíte, jak jsou takový hnusný. No. Teda nelíbí se mi prostě. Tak máme 14 pulver z obsidiánu a budeme potřebovat 7 lídu. Tak. Z toho bychom měli mít dost na trochu těch. Jo.
A Do těch? nevím teda, jestli to teď bude vadit housko, ale napodobně, že bychom mohli dělat trošku, já nevím, mohli bychom dělat přestávku, nebo střihnout, já bych potřeboval něco říct. Jo, takže my to budeme zase za chvilku. Tak, jsme zpátky. Tak. A já už jsem tady vymyslel, jak budeme dělat elektrum, protože Jo. A já bych je si chtěl to. domluvit, že jsme to takhle museli střihnout, já jsem potřeboval tady se Zuzkou na něčem domluvit a nechtěl jsem to dělat takhle v tom natáčení. Michal je tajemný. No, tak si vlastně. No, to je jedno. No, teď jo. A my si uděláme tohleto. Tady mezi tím jsem si udělal elektromingoty, to jste mohli vidět. Dělali se tak, že dáte jeden gold a jeden silver do induction smelteru, nebo zkombinujete silver dust a gold dust. A vznikne vám to samý, akorát, že to bude v prášku. Ale tady to je podle mě rychlejší. Takže teďka si takhle uděláme Tak. redstone energy cell. Ten se dělá Počkej. takhle. Teďka udělám jenom frame. A tady vzadu už mám rozstavenýho dost redstoneu na to, abych to naplnil. Takže to sem dáme. A ono to začne naplňovat. A mezi tím uděláme ještě trochu elektrumu. Tak, a já vám za chvilku ukážu, jak se projevuje lenost v Minecraftu. No, zkázy víš, to už nemyslím, máte no. Ne, nevím. Ale to je Určitě jedno. víš, bavili jsme se o tom. Nebavili. Jo, bavili. A jak se projevuje lenost v Minecraftu? Já to chci Na vědět. co jsem si bral ty věci? Ty jsi zbral nějaký věci? Ježíš Maria, ty jsi nějaký zapomnětlivý, ne? No nic, no. Tak vám to ukážu potom. Houska se Není. na to nespomíná. No, houska nechce vzpomenout. Bral jsem si goldy, bral jsem si železo, bral jsem si tyčky. Goldy, železo, tyčky. Jo, takhle. Už víš, jo? No tak, Jo, aspoň, že ti akorát, budu že abych to stahovat. nenazval leností v Minecraftu. Jo. To Čím není lenost bys Minecraftu, to nazval? to je součást Minecraftu. Tak jo, ale tak většinou se to používá k něčemu jinému, ne? Takovým jenom primitivním účelům. No, to asi jo. Tak, za chvilku vidíte. Neřeknu vám to. Aha. Museli jsme vás napnout, abyste byli natěžení potom. Ale nemusíte se bát, nebo je to na konci dílu, bude to ještě dřív. Budete vůbec čekat. Ano. Není to dlouhodobá záležitost. Jo. A teďka už mám energy cell frame plný, ale teďka do něj potřebuju ještě takhle hodit tohle. Já na to budu potřebovat další elektromingoty. Ty už nemám, takže si vyrobím další. A já jsem si samozřejmě vyhodil všechno zlato i silver z inventáře. Protože to bych nebyl já, abych Nevyhazoval věci, si veď. proto nemusel znova jít. Tak, tady už nám zase neběží motory, takže bych za chvilku Vůbec, už. jak dlouho už točíme? To nevím, ale to se dozvíme, až to vypnu. Dneska nemám nastavený budík, Jasný, to je škoda. Já jsem tě jenom tudíž vidět, teďka kvůli nám může díl zbývá. trvat 2 hodiny. I když to by mi asi nezbylo místo na disku vůbec. No za Takže. prvý a za druhý by se na to nikdo nekoukal, protože by to nudilo. To nevíš, já bych Tam se na to po... třeba koukal. Tak jo, no a tak... Kdyby to byl, protože ono se to vlastně nedá nacpat do malých dílů, tady ty technické mody. To je vlastně skoro nemožný, protože prostě to nejde. Jako, takhle kdybyste to hráli normálně, tak prostě třeba vám to zabere méně času takhle, ale jako ono takhle třeba o tom povídat, ještě jakoby hrát normálně. No, no No, hlavně nic. to musíte vysvětlovat a. To zabere čas, no. No, někdy. Počkej, Jo, počkej. jsem měl dát ten lead. Já už se dívám, proč to nejde. Tak, a máme redstone energy cell, a tady už mám ty energy conduity, ty jsem mi sem ukazoval. To jsem nedělal za kamerou. Tak, tady bychom si měli nabít moc málo na to, aby nám to stačilo. Takže
to potřebujeme trochu... trochu zvětšit... zvětšit... no, dá se to říct, zvětšit... zvětšit množství. Tak, a sem dáme teda ty konduity a tady nám vznikají redstone energy konduity. A k čemu jsou redstone energy konduity? A tady ty jsou taky redstone energy konduity, ale tady ty jsou brázdy. Už to, ale... už to hlavně neříkej, jo. Dobře, tak tyhle věci to. Jsou k tomu. Dobrý, jsem čekal, že to řekne znova. Schválně. Proč by to říkal? Já nejsem zlomyslný. To slyším poprvý. Jo. Nejsi zlomyslný. Opak je pravdou. Nevěřte mu. On lže. Je zlomyslný. Ještě to hodíš na mě, jo? Jo. Tak, a teďka tady budeme muset vykopat všechny tyhle přístroje. A to se dělá tím, že dáte shift a pravým kliknete. I když ono to jde i normálně vykopat krumpáčem, ale tady to je rychlejší, skladnější, lepčejší. a všechno možný. Tak, teďka tady všechno seberu, tohle to odkopu, protože budeme muset udělat. Vidíte, že jsme se trošku nezajímali o to, co bude pod těma přístrojema, protože to není vidět, ale teďka to vidět je. Tak. Já jsem nečekal, že se dneska dostanu k tomu, abych to představoval, takže... takže jsem to tak nějak neřešil, ale už to řeším. Už jsem to vyřešil. Tak tady to musím vykopat normálně takhle. A teďka. Tady přijdou tři konduity. Tady bude jeden další. Jo, to by možná šlo. Ne, nešlo. Jo. Když tak, víte proč používám ten Crescent Hammer na to, abych to vykopal? Protože když to chcete vykopat, jak jsem. Tak to trvá hrozně dlouho. Jasný. A tady si dáme energy cell, takhle. To nepůjde. Takhle to nepůjde. A to blbý. Takže zase vezmu Crescent Hammer a vykopu to. A energy cell bude tady, protože tady se mi líbí. Takhle, takhle. Ja. Sice to bude vypadat divně, ale... co bych... tady nedokázal zrealizovat. Tak to zase vykopu, protože jsem vymyslel lepší způsob. Takhle u mě funguje normálně. Jo, a tady budu muset rozšířit stěnu. Aby to bylo průchozí. A za chvilku se dostaneme nad... vidíte, že jsme zablokovali ty schody, co tady byly. A už jsem se k ním dostal. Takže zablokujeme důkladněji. Protože to tam nemůžu dát, tam je torčka. Tak. A tady to už teďka opravovat nebudu. To si udělám v offscreenu. Tady bude magma crucible, tady liquid transposer a magma crucible vysílá správně. Takhle. A liquid transposer to správně přijímá a ostatní vypne. Takhle. A tady to udělám tak, a jedu! Nahoře. Nejedu, dostal jsem se. Já jsem totiž se zapomněl, že mi nezbyly torčky, víš, které z toho mluví. Jasný. Takže tě to zastavilo. A tady... teď jsem si uvědomil, že jsem právě prosadil tajemství.
Ano, takhle se projevuje lenost z Minecraftu, já vám to ukážu. Ještě to nemám, ještě udělám ty trošky, ať to je. No dobře, tak ještě to. Už to s čím asi došlo, ale... Tak, a já to budu muset znova... spustit ty engine. Ty jo, co to tady je, ty jo? Trochu jsem to tady vylepšil. Koukám. Tak, a tady to určuje, tady ta šipka, jak bude energie. Pojď se kouknout, jestli to naučíš. Počkej, tak ještě musím udělat ty věci. Mě už to nebaví, tě to tady všechny furt učit. To je blbý, to by tě právě mělo bavit. Jo, ale nebaví mě to učit i ty, který už to slyšeli 6krát. Jo, myslíš mě, jo? Ano. To máš blbý. Tak, a tady to budu se ještě předělat. Takhle. Tohle se dá sem. No, to, co je? Počkej, předělávám. Protože neby to nešlo. Tak, a tohle to funguje tak, že kam ukazuje ta šipka, tak buď bude z toho ta energie dovnitř, nebo no takhle dovnitř a takhle ven. Takže tady to musí být všechno ven. Jaká šipka, dovnitř. Jaká šipka? Ty nevidíš na tom takový ty šipky? Vždycky se tady změní barva. OK. Jo, barvy. No barva, ono se to jakoby otočí vždycky ta šipka. Jakoby to je taková malinká šipka. To je, už vidím, no, vidím. Já nevím, tak, že to je to, co myslíš, víš. Takhle, takhle to budeme mít, no. A tobě, takhle můžete otáčet ty věci, jako třeba tady čestku si můžeme otočit na druhou stranu, takhle. No a tak to funguje. Je to trochu divný, protože když po tyhle věci dlouho chodíte, tak se zabugujete. Takže to dělat nebudu. A zapneme zase naše Stirling engine. A potom si tady uděláme nějaký přívod další energie, tak jako jsem to udělal v FTB. Kdo se kouká na FTB série, tak ví. A... No. Max output dáme na těch 50 megajoulů. A tady by se to začalo, mělo začít nabíjet, ano. Tady tudy to zatím ani neprochází, no ono to tím prochází, ale ta Redstone Energy to rovnou hned vysílá pryč zase, protože... No, to je vlastně tesný, protože tady jsou přístroje, které nejsou nabity, jak jsem je vykopal, tak se plně vybila všechna energie, co v nich byla. Tudíž... se musí nabít. Já musím sem znova dát ten hopper, jinak by byl problém potom, protože bych s ním určitě spadl. Jak se znám. A nevím, co bychom ještě mohli udělat v tomhle díle? Počkej, můžeš udělat třeba páčku. Nebo páčku? Asi nějakou ještě páčku jednu. A proč páčku? Cože páčku. Možná dvě, ej. Už dělám, dobrý. Zelený slon, viď. Cože? Co jsi to vyblil? To, co jsem měl. To teda nevím. Takhle se projevuje lenost Minecraftu. Vidíte to? A my abychom chodili. Takový kousek, takový hrozný kus, jo. Já si taky železnici ze skladu až k mýmu tomu. Ne, kurňa, podle mě bude rychlejší, když tam dojdeš. A mě se chce příknout, zase. Já jsem zase skoro nemocný, takže... skoro nemocný. Co je? Skoro nemoc taky existuje. Od teď. Adam! Uvidíme se tady. Jede zpátky. Jo no, tak se budu vozit, až mě to nebude bavit. Tak ne no. Hihi. Sorry.
Au, ty jsi mě praštil. Sorry. Wow. Ačkej, tam Dobrý. nedávej. To tam taky páčku. Ne, tak to ne, tak ne. Tak teďka budeme zbytek tak 40 minut koukat tady na ten kabel. Turu. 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 Ne, musíš turu, Ne. turu, turu, turu. Ne. No jasný, ale to bych musel dělat. No, vidíš, že to umíš. Jau. Ačkej, a mě by se hodili spíš stony na tlačítko, tady to je taky divný. Jo, tady mám vypálený. Tak já se jdu vyklidit inventář a pak to skončíme. Takže se pojď pak nahoru rozloučit. Rychle. Jasný. Tak, ani jsem nesl ty přístroje, spíš tady to byl taky uvolněnější díl. Spíš jsme jenom dělali. Uvolněnější díl? Se no. pojď kouknu nahoru, tady se prostě dělá furt. A jo, tak ty. Tady prostě není žádný uvolněnější díl, to neexistuje prostě. Já jsem uvolněnější, bro. Ne. Tak tady to se skoro nenabíjí, ale tady to už je nabitý. Tohle to skoro, tohle skoro. Tohle taky skoro a mám na si byl vůbec. Dobrý. Pojď nahoru. Už běžím. Tak já si vyklidím ty věci. Tak, tady to hodím sem. Tady to sem. A tady to sem. Tady to nebudu potřebovat, takže to hodím zpátky sem. Tady mám ty pulverizet lídy, tak ty sem aspoň hodím, aby se vypekly. A... A tam. Jo, jen udělávám. Poslední drobnost. Má. Krásná noc. Jo, na to jsme se ještě zapomněli, ne? No právě, pojď sem. Je takhle. Já se snažím najít nějaký souhvězdí. Marný snažení. Jo. Už nahoru. Jo. Teďka jsem měl na chvíli blémý krák. Tak jsem tu. Tak a jdem někam. Jsem. Tak jsem na let aspoň. Budeš na let. Tak ne, no. Teď jsme ho zraňovali. No tady je zima, jsi si nezapomněl. Tak a teď mám taký malý překvapení, chceme oslavit 40 odběratelů, nebo více jak 40 odběratelů. Tak jsem si udělal taký malý zpestření. Ano. Tady má. Tak. Pošle jich víc na jedno. Jsou všechny červený. Já nevím, proč jsi se dal červený. A. A to mám ještě jednu, stačí? No, hodí. Už jenom jednu? Poslední. No, na mě se zapomíná. Nebylo moc černýho prachu. A, creeper! Jdem na něj. A chci střelný prach, dej ho sem! A. Tak. Tak ne, no. To je sebevrah, ten creeper. Tak. A tím bychom oslovili 40 odběratelů, na 50 odběratelů bych dal nějaký speciál trošku větší. Tak jo, tak určitě 50. Rachytle. Uděláme, tak to budeme taky malý. Tak to budeme vysílat dvě rachytle najednou. Co jsem to vymyslel? Ne, při 50 odběratelích uděláme nějaký, zase speciální, uděláme třeba speciální video. Ano. Jako při 10 odběratelích byl Slenderman. Ano. Něco tak takovýho už má naplánovanýho, takže Slenderman to možná bude, možná nebude. Ne, to ne, to už je ohraný. To je jedno. Mě napadlo spíš udělat Volt, udělat válku světů teda. Ne. Ve Voltu udělat válku světů, jo. No, však to myslím, ne. No, vím, no. Atomovky, rakety. Volt je takový zajímavý mod. Takový válečnej, no.
Taky válečný, má tam spousty raket, spousty výbušnin, spousty granátů a Uděláme taky prašky. ohňostroj, uděláme ohňostroj s bombama. Jasný, hodíme tam tu nepojmenovanou, unnamet. Ano, To, akorát, že ona řádě... se má jmenovat exotermik. Ta už tam je jedna, ale. To je ta ledová, ne? No, to je endotermik. Ona se má jmenovat exotermik, jako. Víš co? Jo, jasný, no. A, teď jsme vlastně udělat takový trailer na to asi. Nevíte No, ani o akorát, čem... že točit to nebudem. Ano, to byl takový návrh, jo. To jsem to, nevím, na speciál možná, ale... Ano, teď jo. Teď jenom na speciál, ne, třeba dva díly maximálně. Jako byl Slenderman. Ano. Tak, a už asi jsme se mohli už rozloučit, co? Jo, no, už to musí být hodně nudný. Takže... Ale myslím, že, já, hele, víš co, můj, jako, můj názor je, že tady to byl asi nejzáživnější díl zatím. Jo. No tak nevím, ty Rachajta to hodně oživili. Prostě koukal nahoru, to se chtěl vypustit kyblík do kosmu, jo, nebo? Ano. Nejde to. Zase je to blázen, je to blázen. Kdo já? Nevšimněte si ho. Ne, to ví. Pak, kdo je blázen? Rychle pryč, rychle pryč. Prej blázen, tak si tady, já tady to, s něma kolo tady brusný po ledě. No, asi jsem blázen, no, ten no. Sněhová koule tady bruslí po ledě a není blázen. Kam jsi zmizel? Já jsem... Tam ledě! Už mě našel. Před lopatu. A něj! Jak se zalil vodou? Tak. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, pokud se vám líbilo ještě víc, tak dejte odběr, abyste viděli další videa. A tohle bych už asi ukončil, protože jinak se tady za chvilku odpálíme nukama. Tady nejsou nuky, vlastně jsou. Jsou. Bohužel. Ano. No já s nima pak budu těžit určitě. Tak. Jo, někdy já si ukážeme. Víš, čím je nejlepší těžit? Antimeter. Ne, s Antimeter. Jo, s Antimetrem. To je ale ve voltu. Ne, no. Ve volt, teda. Musíme udělat volt takovou. Takže... reklamu. Já se s váma loučím. Počkej se Michale, rozluč se. S Bohem. Velmi, velmi stí. Ne, ne. Počkat. Praští vám po hlavě, dokud ještě. Sakra, má helmu. A meč! Ne, tak já se s váma loučím, těším se na další díle a... Mějte se. Ahoj. Ahoj.